Čau všichni, já vás zdravím u dalšího dílu VSM. Dneska to bude trošku speciální díl, protože tady máme 3 generace Mustangu. Máme tady toho krasavce z roku 1970. Pak tady máme úplnou funglovku Mach 1 2022, která má na je to asi 350 km, takže úplně nový auto. A nakonec tady máme elektrického Macha, který je hodně rozporuplný, protože spousta lidí říká, že elektrika stojí za prd. Ale my vám ukážeme, že to ne asi tak je. Samozřejmě chceme poděkovat všem, kteří nám tady ty auta poskytli, což je Thomann Motors, který nám zajistili tady tu krásnou 70. Zároveň vám ukážeme i další krásné auta, co tady mají. A pak ještě Autopala Spořilov, který nám zajistili tady ty 2 parádní auta, které budeme především srovnávat i na silnici, abyste viděli, jaký to je. Tak to sledujte a uvidíte. Najlepšia elektrika aj tak. Tak, dneska nás čaká veľké losovanie, s Tomom si ideme strihnúť, kto si vezme aké auto. Tohle, tak poď. A nie sú na to? Vyhrál jsem, no nic, já si vemu elektrickýho. Takže elektrika. Chlapci zo Spožilova nám požičajú tieto super autička, my si ideme vyskúšať. Takže sa hodne tešíme. V priebehu natáčania vám o nich povieme viac a budeme sa snažiť vrátiť neporušené a hlavne sa nám nechce kupovať zadné gumy. To má úplně neuvěřitelný zrychlení to auto, to je wow, jako já miluju V8, miluju prostě benzínový auta, ať to řve, ale tohle, to je hustý prostě, to je neuvěřitelný zrychlení, to úplně wow jako. Dali sme si závod s Tomom na semaforoch a Tomáš s elektrikou nás normálne dal, lebo ja nie som zvyknutý na small block, čo je vlastne tento 5 liter. Ja som zvyknutý, že Camaro mi zatiahne od nízkych otáčok. A toto sa nechcelo prebrať, lebo nemá to turbo, ako auto perfektné, ale ja ešte na ňom neviem jazdiť. Proste ono má maximálku niekde 7 500 a pri tých 3-4 nás tá elektrika jednoducho dala. Plný plyn, kopec, elektrika. Já jsem nadšenej teda, ty vole. No já jsem to viděl. Jako na to, že to je elektrika. Tyba, to má zrychlení jako svině. Má to omezovač teda na 190, ale jako sešlápneš a jedeš, furt letíš, tyba. Pak je to hustý jako. Aby som vás uviedol do situácie, chlapci z Autopala nás prosili, aby sme nezobsuli tú elektriku, lenže my sme nemohli Toma dobehnúť. Ja som to točil na 7 500, išli sme 210 a za Tomom sme nestíhali, takže neverte hejtom, že to má nejaký omedzovač, to je proste neomedzené, my sme museli počkať, kým dojdú baterky. Je to jako fakt hustý. Jako ale ani tie nedošli. Poprvé v životě jedu s elektrikou a zase to úplně nadšený. Jako chybí tam ten zvuk, takový to jo, ale je to hustý, prostě sešlápneš a letí to, tyvo. To je úplně fakt jak Mach, jak stíhačka, tyvo. Můžu říct, že to je Mustang, i když je to tichý, je to Mustang. Ale s našim oranžovým je zase väčšia sranda. Sem tam to hodí zadok, máme tam perfektný zvučík. Vyskúšali sme už aj omedzovač, moc ho netrapíme, aby
aby sme ho nezničili, pretože to je autíčko v zábehu, má ešte len 400 km, takže tak na pohodu. Ale v živote neradte šestku, je skutočne len na spotrebu a otáčky sa prepadnú strašne hlboko. Všetky ostatné rýchlosti sú super. Plný plyn, opäť, elektrika. No dobře, tak jsme si zablbli, zazávodili, vyzkoušeli, jak rychle to jede, ale teď bylo na čase se podívat do Thomann Motors na jednoho pěknýho 50letého Mustanga. No, rád bych vám o té lékáře něco řekl, ale lepší to bude asi slyšet od toho nejpovolanějšího, samotného pana Thomana. Tak tady máme Ford Mustang Mach 1, první generace, která byla od roku 69 do roku 70. A v čem se odlišovali od běžného Mustangu? Minimálně to byl motor, který byl 508 V8 ve dvou výkonnostních limitech, buď to byly 250 koňových auta, nebo 300 koňových. 508 V8, jasná volba. On Mach měl spoustu lepších věcí oproti GT, například brzdy kotoučové na všech nápravách, nebo na obou nápravách. Samozřejmě design, jako je design kapoty, jako je zadní křídlo, jako je zadní mračení, chcete-li. V neposlední řadě u Mach 1 je interiér, postavený do sportovna laděný. Převodové skříně byly možné buď automaticky 3stupňový, anebo 4stupňový manuál. Z mého pohledu nejlepší generace Mustangů Mach 1 je právě rok 60 až 70, ta první generace. Ten design vlastně je dokonalý. Posuďte sami. To auto je krásné už na první pohled. Žlutej. Konečně přišel čas vyzkoušet, jak tenhle 50letý Mustang vlastně jede. Takže vítajte v roku 70. Mali by sme si k tomu pustiť nejakú tematickú hudbu. Zariadi Tomik. Jo, proste to je ono. Brzdy to má brutálne ostré. Ešte lepšie. Naviguj ma, neviem kam ísť. Doleva tady? Jasné. No, proste už... Tady doleva. Tam je otočka pak. Jasné, vždy sa treba povoziť v novom aute, aby si človek uvedomil, čo má. Nás už tie autá začali mierne unavovať, ak ich furt musíme opravovať a robiť, ale môžem vám povedať, že to fakt stojí za to. Fakt, keď máte tu možnosť viesť sa v starom, novom a v elektrike, tak si proste vyberiete toto. Na to sa s vami kľudne stavím o hocičo. Hele, co si budem. Novej Mustang je novej Mustang, elektrický, ale starý klasice, tý se nic nevyrovná. Tak a teraz urobíme špeciálnu fintu, aby sme sa dostali do roku 2022. V8. A jedem. Teraz ideme ešte do ďalekejšej budúcnosti, do roku 2032, keď už nebudú benzínové autá. V8! Musíme vyrábať sami. Teď jsem se málo posral. On říkal, že to nejde utrhnout, ale ty jsi to utrhnul.
by som to utrhol. Ja utrhnem každé auto, aj Škodu 100. Ja utrhnem aj auto s otvoreným diferenciálom. Tak pomalu, Pomaličky, pomaly. Aby nevyhodili zase ďalších ľudí z nájmu, lebo to my deláme. Problémy. Návštěva Thomann Motors byla prostě pecka. Užili jsme si spoustu srandy, obhlídli nádherný auta v krásném stavu a třeba tady ta Corvette Stingray, to bylo prostě porno. No a klasika. Když nemůžeš Adriana najít, tak ho hledej v Motoru. Bylo na čase jet zase dál. No, aktuálně mám srovnání elektriky i benzínu a musím říct, že na tomhle benzínovém 5 litru mě hrozně baví samozřejmě ten zvuk. To je prostě bomba. Je to manuál, takže člověk si s tím může hrát jak chce, je to super. Ale nemá to takový odpich jako ta elektrika. Fakt nedokážu říct, jako z jízdních vlastností, co mě baví víc. Třeba osobně je mi pohodlnější spíš ta elektrika. Je to jednodušší, je to automat, já vím, ale jako v rámci zase toho Američna, tak tady to má větší duši samozřejmě než Amerika, teda než elektrický, to je logický. Ale jako ten zvuk tady v tom, to je pila, to je prostě bomba. Je fakt těžký říct, co člověka baví víc řídit, jestli benzín nebo elektrika. V oboje je skvělý, je to fakt jako zábavný, ale asi se víc přikláním furt tady k tomu benzínu. Prostě má to koule. Bohužel, jak to tak bývá, i nás na naší spanilé cestě potkali problémy. Narazili sme bohužiaľ na stopku. Ani súčasná vláda toto nerieši, že my s autami nemáme kde jazdiť. Nechceme to robiť nezodpovedne v provoze, tam maximálne môžeme tých 250. Tu sme si chceli vyskúšať nejaké drifty, závody a dajú vám takto stopku. A pritom tam viditeľne nikto nepristáva. I'm good. Čo ty na to? I'm good. Mu to nedovolí. Ti to nedovolí ani burnout. No dovolilo, ale dačo stlmilo, pritom mám vypnutý ten. Ono to má originál line locker, lenže ja to ešte neviem ovládať. Ja robím burnout po staru. Jo. Proste ak sa to roztočilo, dačo sa tu zaplo a že active brake on a mi to stlmilo. Pritom mod mám športový, mám vypnutý, teraz je traction control on, ja som mal off, aj mi tu svieti kontrolka. Mal som vtedy dobrý burnout, jak si to netočil. Závod. Čtvrt míle. Vyhraje benzín nebo elektrika? To teď uvidíte. Je to tam. Benzín vyhrál. Promiň kámo, elektrika dobrý, ale na benzín to nemá. Tak a blížíme se pomalu do finiše tady toho dílu. Musím uznat, že řídit elektriku i benzín bylo prostě super. Oboje auta jsou neskutečně zábavný, ale jak jste asi tušili, benzín to u nás vyhrál. Tím samozřejmě neříkám, že elektrika je špatná. To zrychlení to je prostě paráda. Ale prostě jsme odkojený na benzínu. To je masakr. Je jedno, jestli řídíš Mustanga z roku 70,
2022 nebo elektrického. Všechny ty auta mají něco do sebe a jsou prostě zábavný. Chceme poděkovat Autopala Spořilov, že nám půjčili tady ty dvě superkáry na natáčení a taky Toman Motors a hlavně panu Tomanovi, který se nebál vystoupit před kameru a něco nám o těch autech říct. Díky moc, bez vás všech by tady ten díl nevznikl. A co uvidíte v dalších dílech? Ukážeme si nějaký záběry z Car Wars a taky proč je dobrý na závody sebou vozit rezervu. Dál se podíváme na nějaký novinky, co jsme udělali s policejním Capricem. A taky zjistíte, jak Adriana podvedli a proč musí dělat generálku motoru. Ve třetím díle se nám rozsypala ta pěkná Mach 1, tak my vám ukážeme, proč se to stalo a taky co jsme hezkýho v motoru našli. A jako již tradičně uděláme nějaký vychytávky na mým Fordu a uděláme z něho tak trošku závodák. Tak se budeme těšit brzy zase na viděnou.